Jan Hřovský, výrobce dřevěných hraček, žije v Lázněch Libverda. Společnost mu dělá kobylka Maruška, kterou po práci projíždí. Hračky vyrábí výhradně z bukových fošen. Nepoužívá žádné hřebíčky ani vruty, části spojuje lepidlem. V domácí dílně má soustruh a další stroje, na kterých vyrábí nutlivé dílky. Z nich později sestavuje originální mechanické hračky. Kromě těch tradičních a známých, jako je káča nebo větrník, si te další sám vymýšlí. Ve svém sortimentu má na 42. druhů výrobků, které prodává na různých akcích a řemeslných trzích. A hned je také předvede. Děti mají rádi cyklistu, oblíbili si jojo, milují nákladní auto s vyklápěcí korbou, zabaví je lezec na žebříku. Vytvořil i gymnastu na hrazdě. Nebo helikoptéru otáčecím rotorem. Dělat hračky baví Honzu už 30 let.